tři, dva a jdeš. Nádech, výdech, nádech, výdech. Klidně se dívej na nohy, na chodidla. Paty máš ve vzduchu. S výdechem nahoru, pojď. Pojď ještě. 15. Ještě můžem. Kolik zbývá? Poslední vteřiny. Pojď ještě. A konec. Spíše pro horní část těla. Připrav se. A jdeme na to. Super, pojď. Ještě pojď. S výdechem nahoru. Pravý úhel, lokty. Paty ve vzduchu, podívej se na prsty u nog. Pojď ještě, 5 vteřin. Poslední klik. Máme to za sebou. 3, 2, 1, pojď.